Radujte se, veselte se, dobrého si sejte, zdraví, pokoj, lásku, každému vinčujte. Kéž také pro vás se ku štěstí najde a celý nový rok prožijte krásně. Vážení a milí spoluobčané, je nám velkou ctí, že vám z tohoto místa můžeme s panem místostarostou popřát k Vánocům a také s přáním do nového roku. Moc bychom vám přáli, abyste prožili co nejkrásnější Vánoce v okruhu svých nejbližších. Ať ve svých domovech najdete lásku, porozumění a toleranci. A jsou pro vás Vánoce skutečně nejkrásnějšími dny v roce. Také vám přejeme, abyste i v tomto roce, který určitě nebyl pro mnohé z vás jednoduchý, zkusili najít to hezké, co se vám podařilo a z čeho máte radost. A do nového roku vám přejeme hlavně pevné zdraví, radost z každého dne, abyste se uměli radovat z maličkostí a viděli navzájem na sobě jenom to hezké. Já se připoju k přáním k hezkým svátkům.